Před námi je duel s pořadovým číslem 2. Dnes poprvé profesionální box 4x3 minuty křížové váze do 90,7 kg. Hlavním ringovým rozhodčím v této chvíli je Bohuslav Rixlos. A já si jen ověřím pohledem, zdali mám borce připravené, ale věřím, že všechno je, jak má být. Díky moc. Takže dnes poprvé profesionální čtyřkolový zápas. Jako první poprosím 22-letého zápasníka, 174 cm vysokého ukrajinského borce. Jehož bilance je dvě vítězství a jedna prohra. Roh modrý Jaroslav Mohýš. Pojďme dál. Jeho soupeřem bude zkušený borec, kterého jsme měli možnost nedávno vidět na poslední akci Patron Boxingu. 37 let, 178 cm, zástupce Bosny a Hercegoviny. Roh červený za Patron Boxing. Cemal Busňa! V této chvíli tady máme oba dva borce se svými trenéry Lukášem Konečným, Michalem Miky Pančurou a známým to trenérem Pešem. Tak, v rohu červeném Cemal Bosňák, v rohu modrém Jaroslav Mohýš. Tento duel je vypsaný na 4x3 minuty. No, tak Dane, jdeme na další, druhý zápas. To už jsou těžší kluci, takže by mohly lítat nějaký bomby. Je tam značný věkový rozdíl, tak se necháme překvapit. No, Bosňák v obráceném gardu a trefil zadní, teda teďka ještě takový capák z té zadní. No, to jsou strašný dýně teda ze začátku. No, je vidět, že Bosňák je zvyklý spolíhat na tu jedničku. Oj. No, ale pozor, Mohýš tam zasáhl svůj vlastní zadní, pak se hnedka potopil a zauhloval. No, ale Bosňák si drží střed ringu. A tohle pěkná zadní překročená z druhého gardu. No, a Mohýš teďka zasáhl takovým levým háčkem do sidestepu. No, ale je tam, myslím si, že ty Bosňákovi zadní, že to bude rozhodovat. Je tam vidět zkušenost u Bosňáka. Určitě povoluje si, čeká si, nepouští se do žádných zbytečných akcí. No a myslím si, že Mohýš už to cítí podle výrazu
jeho obličeje. Ale pořád vrací. Hezky prodlužuje kombinace. Začínal třeba dvojkama, řekněme. Teďka už to byla kombinace o 4-5 úderech. Ale furt Bosňák s mnohem větší razancí zasahuje. Teď jde o to, ale aby Mohyš už to pak nezačínal jakoby číst, aby už to nebylo z Bosňákové strany moc viditelný. 40 vteřin do konce prvního kola. A na ten věkový rozdíl bych čekal, že tam bude rozdíl i kondici vlastně. Mm-hmm. A zatím to vypadá, že Bosňák drží lépe. Jo, protože jak jsi říkal, nikam nespěchá, vystřelí tam tu tvrdou zadní a pak si drží střed ringu prostě víceméně jakoby pohybem, že jo? No, za mě tohle první kolo je určitě za Bosňákem. Byl přesnější, tvrdší. Si myslím, že není moc o čem diskutovat. No, vidíme, že Bosňák umí zaboxovat i dozadu, že to oko má. Jo, tady přesně, povolil si, boom, přední, ta zadní už nedopadla, ale je vidět, že i couvat umí. Samozřejmě, Mohyš tam měl pěkný kontry a uvidíme, jaká je taktika. Může vyčkávat a rozbalit to vlastně s postupem zápasu, jo? No, teďka hezky dva údery trefený od Mohyše. Trošku vyčkává, vypadá, že ten, že Bosňák vyčkává trošku, jo, tak to byl velký hák, trošku napřažený z pravý ruky, ale dopadl. No, a Mohyš to opětuje. Teď se Mohyš moc pěkně hejbe, hezky zasáhne. Pak odkrouží někam pryč. Nenechá moc soupeře, aby ho zaměřil. Mohyš začíná mít lepší pohyb a jak jsem říkal, takticky mění trošku hru. Nezůstává tam. Podle mě mu teďka trošku padl spodek. Ale zase tenhle styl Dané je hodně náročný na fízu, jak jsi říkal. Víš co, Bosňák, ten si ho víceméně tlačí, drží si střed a Mohyš se musí hejbat. Nicméně jsou to 4 kola, což není vlastně v profesionálním boxu až tolik, tam tím se začíná, takže nemusí to být takový problém. No, teď už vlastně jak netrefuje tak často jako v tom prvním kole. No a jenom jsem to dořekl a dopadl zvedák od něj. Ale určitě se mi fakt Mohyš líbí v tomhle druhém kole víc než v tom prvním. A teďka parádní zvedák připravený. Mohyš okamžitě pracuje, vlastně jak vidí, že si soupeř něco chystá, tak se snaží aspoň mít nějakou aktivitu, do čehož se hrozně špatně začíná určitě. Tak posledních 30 vteřin druhého kola. A tak tě, teďka tam. A on trefil a zároveň potom, jak odcházel, tak i inkasoval.
No ale ty, já vím, že dane 4 kola jenom, ale ten Mohyš mi vypadá, že trošku začíná odcházet fyzicky. Hezký závěr. Jo, vidíš, jak Mohyš zhluboka dejchá, uvidíme, jak budou vypadat oba borci ve třetím kole. Zápas je to každopádně atraktivní, jsme rádi. Tady vidíme nějaký highlighty z druhého kola. A jdeme na to čtvrtý kolo. Třetí kolo, Bosňák versus Mohyš. Bosňák zase začíná tlakem a agresivně dopředu. A pěkný vzájemný dva kontry. Přesně tak. Bosňák spodek, Mohyš hlava. A znova. Zatím je to pěkný vyrovnaný zápas. Nechtěl bych to hodnotit teda. Tak teďka tam už to už musel cítit určitě. To byla obrovská rána od Bosňáka. No ale přesně, hele, když se Mohyš zabalí a stojí mu tam, tak Bosňák rozjede brutální granáty. Když se Mohyš hejbe, tak má šanci. Teď jsme viděli, ale zase obráceně, parádní kontr. Teď to jsou fakt rány, co si oba zápasníci vyměňujou. Pleská to tady před celou halu. A teď už jsou ty Bosňákovy rány trošku předvídatelné, vždycky se tam jakoby potopí a pak hodí takový capáček. Celkově to tempo trošku zpomalilo, což není se divit, čemu. No, ale Mohyš se furt hezky hejbe. No, ale teď tam zůstal teda v takovým nepříjemným úhlu. A už si vystrkuje chráníš bez zuby. Teď by Bosňák potřeboval udržet ten tlak na provazech. Jo, přišlo mi, že Bosňák začal trošku pracovat víc na spotkách, což si vybírá taky svoji daň na Mohyšovi. A znova máme tady závěr, výborný spodek. No, už tam jsou nějaký grimasy, protože je Mohyše. Super.
musíme zborout. Musím za ním poputuje vítěz. Jak se říká, dáme po ukončení to tak, tak je ten pás. Borec z Romu. Červeného! Červeného! Pusťák!